teda ty, no. To je. Jsou holky, tohle je Punča, tohle je Kája a tohle je Beáta. Beáta, jo? A tu neznám ve Beátu. A to jsou tvoje, nebo či to jsou? Moje. Tak to zavře a ukaž mě ty druhý teda, jo, kačičko. A ty se jmenuje jak tam ty? Ty jsou tvoje, tyhle ty jsou čí ty? Tyhle, taky moje. Taky tvoje, jo. Počkej, tati, vidíš tamhle tohodle? No. Jako v tom zádu, no tak tenhle nemá oko. Tenhle norma nemá oko, vidíš to? Jako opravdu? Fakt, počkej, až se otočí takhle. Jak se má otočit, ukáž, jak? A ty to tady jako hospodaříš, jo? Ty hospodaříš tady, jo? Máš to pod kontrolou, to, jo? Asi má, uči ne. Ty černý jsou kluci a ty bílý jsou holky. Jo. A ty máš ráda nebo nemáš ty králíky, jo? A nebudeme zabíjet? Co? Budeme nebo nebude? Já jsem jim dala vodu. Jo. Ty spapáme nebo nespapáme je? Ne jo, tak jo. Tak dobrý. Já tam moc nedošáhnu. Tak to zavři jo a jdeme jo. Můžu tě aspoň ukázat, že nemá oko. No, tak jo. Počkej, to musím otočit, víš. No tak dělej. Ale já tam nedošáhnu. Jo, no, asi, no jo, tak potom se podíváme, jo. Tak jim řekni čau, teda. Ahoj. Víš, že tohle je maminka. A slepice jsou holky. Jo, to jsou holky, jo. No. A ty, já, mě to říkal. A ty jsi co teda? Co? Holka, ne? A čí seš? Víš, a čí seš, holka? Tvoje. No jasně.